Projekt výtvarného Hlinecka, připravený ve spolupráci s Národní galerií v Praze a podpořený Pardubickým krajem, představuje ve svém letošním, již 58. ročníku, reprezentativní soubor obrazů významného českého malíře, profesora pražské AVU, Hanuše Schweigera. V letošním roce slavíme též výročí 130 let od narození akademického malíře a představitele moderní krajinomalby Oldřicha Blažíčka. Výstavy byly zahájeny slavnostní vernisáží v pátek 23. června od 17 hodin, nejprve ve velkém sále muzea, která pokračovala v prostorách galerie. V úvodu vernisáže návštěvníky potěšilo vystoupení žáků a absolventů Základní umělecké školy Hlinsko. Všechny přítomné přivítal vedoucí Městského muzea a galerie Hlinsko Martin Horák, který předal slovo Šálce Laudnerové, kurátorce výstavy a autorce katalogu. Vítám vás v Hlinsku, Městském muzeu a galerii. Dnes slavnostně zahajujeme již 58. ročník výtvarného Hlinecka, výstavy, která již desítky let dříbí výtvarné povědomí návštěvníků nejen z Hlinska. V letošním ročníku se ponoříme do díla malíře Hanuše Schweigera. Souběžně s výtvarným Hlineckem dnes zahajujeme také výstavu Oldřicha Blažíčka v galerii malířů Hlinecka v Přízemí. Výtvarné Hlinecko se koná pod záštitou hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického a starosty města Hlinska Miroslava Krčila. Projekt vytvořený ve spolupráci s Národní galerií v Praze podpořilo město Hlinsko i Pardubický kraj. Na úvod bych chtěla jenom připomenout, že tak dlouhou nepřerušenou tradici výstav nemá žádná galerie u nás a jak jsem nedávno zjistila, Smetanova Litomyšl je jenom o jeden rok starší. Na letošní rok jsme pro vás připravili výstavu vynikajícího malíře a kreslíře Hanuše Schweigera. Jehož tvorba se rozvíjela v období posledních dvou desetiletí 19. a první dekády 20. století. Hanuš Schweiger je dalším z řady významných českých malířů, s jejichž dílem se Hlinsku setkáváme poprvé. Tvořil v období posledních dvou desetiletí 19. a první dekády 20. století, době pozoruhodného rozmachu výtvarného umění, kdy docházelo k prolínání různých stylů a proudů i hledání nových směrů pod heslem modernismu. Ke slovu se dostala řada významných osobností, jejichž tvorbu lze jen s obtížemi vměstnat do stylových rámců. Mezi tyto osobnosti patří i Hanuš Schweiger, jehož nelze zařadit do žádné z uměleckých skupin, ač samozřejmě není vhodné vnímat jeho dílo odděleně od obecných témat umění přelomu století. Vedle Národní galerie v Praze, která s Městským muzeem a galerií Hlinsko úspěšně spolupracuje více než 50 let a která na výstavu zapůjčila obsáhlý soubor děl, jsou zastoupeny i kresby a obrazy ze sbírek Správy Pražského hradu, Středočeské galerie v Kutné hoře, Galerie moderního umění v Roudnici nad Labem, Muzea umění Olomouc, Galerie výtvarného umění v Ostravě, Galerie Kodl a také ze sbírek řady soukromých sběratelů. Výstava i katalog jsou rozděleny do několika částí. První z nich se věnuje fantastickému světu pohádek a pověstí. V další části jsou představeny žánrové scény a studie, vytvořené před autorovou první cestou do Holandska. Hlavní sál galerie a také jedna z kapitol katalogu se už zabývá Schweigerovou tvorbou z Holandska a Belgie, kde je k vidění také ústřední motiv letošní výstavy, obraz Rybí trh v Brugách. Expozici zakončuje část nazvaná Moravské Slovácko a Hostýnské vrchy. Výstavu můžete navštívit od úterý do neděle od 9 do 12 hodin a od 13 do 17 hodin až do 10. září. Výstavu Oldřicha Blažíčka vám podrobněji přiblížíme v dalším vysílání.